Vážení posluchači, připravil jsem si pro vás povídání o problému a problematice sucha, který bych si dovolil označit jako nejvážnější hrozbu naší krajiny. Mé jméno je Zdeněk Žalud, pracuji na Ústavu výzkumu globální změny a současně přednáším na Mendelově univerzitě v Brně. Připravil jsem si pro následující půl hodinu tuto osnovu. V prvním bodě si řekneme, co to vlastně sucho je. Pak se zeptáme, máme sucha více a jaké jsou jeho příčiny. Samozřejmě se podíváme také do budoucnosti na to, zda se tyto suché epizody, které zažíváme, budou opakovat. To, co zajímá každého z nás a každého, kdo se pohybuje v přírodě, ať už jenom v rámci rekreace nebo tam pracuje, jsou dopady. No a samozřejmě, jak se suchu bránit, říkáme tomu odborně adaptace. No a na závěr si řekneme takové základní shrnutí a podíváme se také na to, co vlastně můžu udělat já jako člověk. Tedy pojďme na první bod. Co to vlastně sucho je? Sucho je krátké české slovo, ale pokud mu chceme rozumět, musíme si ho rozložit do čtyř kategorií. První kategorii nazýváme meteorologické sucho. A meteorologické sucho to je stav, kdy nám třeba delší dobu neprší. Nemusí to mít ještě žádné vážné důsledky. Dokonce, když jste na dovolené nebo zemědělci mají dobu žní, tak jsou vlastně rádi, že všechny práce mohou proběhnout v klidu. Následuje po meteorologickém suchu sucho, kterému říkáme půdní. Půdní sucho už je vážnější problém, protože to je stav, kdy začíná voda chybět v půdě pro naše rostliny. Postupně přechází půdní sucho do třetího stupně, které se nazývá hydrologické. Hydrologické sucho poznáme podle toho, že nám začíná ubývat vody v povrchových, to znamená v řekách, v rybnících, přehradách, ale pozor, i v podzemních vodách, to znamená vody, která je akumulovaná v půdě a která velmi často slouží jako voda pitná. No a postupně se dostáváme do čtvrtého závěrečného stupně sucha, které se nazývá socioekonomické. Jinými slovy, problematika nedostatku vody, a tedy sucha, se začíná objevit v ekonomice, znamená to, že nás stojí nějaké peníze, jsou nižší výnosy, přestává jezdit lodní doprava a podobné, řekněme, dopady. Co ještě zajímavé je ta šipka nahoře, že samozřejmě všechny tyto čtyři stupně sucha mají časovou posloupnost, napřed je meteorologické, pak půdní, pak to někam musí stéct, tedy hydrologické, a samozřejmě potom jsou ty dopady. No a také stoupá prostě neklid ve společnosti. Už když začíná půdní sucho, objevují se první články v médiích, samozřejmě jejich intenzita a počet roste podle toho, jak se objevuje sucho hydrologické a socioekonomické. První bod máme za sebou. Víme, o čem se dneska budeme bavit, a protože, jak jste slyšeli, pracuji i na Zemědělské univerzitě, zabýváme se většinou půdním suchem, tak většina příkladů teď půjde do této oblasti. A ptejme se, je u nás tedy sucho a pokud ano, proč? Pojďme se napřed podívat na fakta. Podívejme se do období zhruba 60 let, od roku 61 do roku 2012. Vidíte zde mapu České republiky, která je buď poseta zelenými nebo červenými body. Každý ten bod je jedna meteorologická stanice Českého hydrometeorologického ústavu a my jsme provedli analýzu a zjišťovali jsme, zda tato stanice, která každá z nich tedy, která reprezentuje nějaký prostor, zda má tendenci během těchto 60 let spíše k suchu, to znamená, jako kdyby to okolí spíše vysychalo, nebo naopak spíše k vlhku. Takže když to zhrnu, tak se podívejte na to, kolik je tam těch zelených bodů, což jsou ty hodné stanice, to znamená stanice, kde nám jako kdyby vody přibývalo, a kolik je tam těch zlých, což jsou ty červené body, jako kdyby nám ta voda chyběla. Hlavně se podívejte na oblasti nížin. Nížiny byly tradičně vždycky označovány jako obilnice České republiky, že se tam nejvíce pěstuje obilí a dalších zemědělských plodin, tedy potravin. Takže skutečně vidíte, když se kouknete, kolik je tam těch zelených, kolik je tam těch zlých červených, že poselství tohoto obrázku je naprosto jednoznačné. Říká nám, že republika nám vysychá, a to dlouhodobě, a to především z nejnižších nadmořských výšek. Pokud bychom se podívali na období po roce 2012, víte, já si vedu takovou statistiku a seznam vážných takzvaných agrometeorologických extrémů.
což jsou extrémy počasí, které ovlivní především tedy zemědělský sektor, především polní produkci. Tady vidíte, že od roku 2012 se nám jich vyskytlo 21. Obrovské množství problémů, které ovlivnili zemědělskou produkci, a červeně jsou tam právě zaznačeny epizody sucha. A vidíte, že z těch 21 problémů, jich 12 právě souviselo se suchem. Znamená to, že se nám skutečně vyskytuje více, a odpověď na tu otázku, máme více sucha, je jednoznačná. Ano. Tedy okamžitě se nabízí další otázka. Proč máme více sucha? A ta odpověď je velmi jednoduchá. Protože se nám otepluje naše planeta. Prosím, to, co vidíte teď, je takzvaná globální teplota Země. Ty jednotlivé křivky nám ukazují chod roční teploty od ledna až do prosince. A globální teplota znamená, že je to průměr mnoha desítek tisíc meteorologických měření na celé planetě. A sami se můžete podívat, že od roku 1880, to jsou ty modré křivky, až po prakticky současnost, nám teplota celosvětově narůstá. My žijeme v České republice a ptáme se, i v České republice máme vyšší teplotu. Pokud se podíváte na graf průměrné roční teploty od roku 1800, kdy v podstatě začala u nás přístrojová měření, až do současnosti, můžete vidět, že za posledních několik desetiletích teplota začíná velmi prudce narůstat. A když si k tomu dáte druhý klíčový meteorologický prvek pro naši krajinu, což jsou srážky, tak můžete vidět, že tam žádný trend v podstatě není. Takže nikdo z vás nemusí být žádný velký meteorolog, abyste pochopili úvahu, že pokud nám do krajiny padá stejné množství srážek, ale otepluje se, že se zvyšuje výpar a díky tomu nám voda v krajině chybí. Ano, toto je hlavní příčina, proč máme více sucha. Je to o tom, že je tepleji a voda se více vypařuje. Tady je jednoznačný důkaz, jedná se o časovou řadu od roku 1890 do současné doby. Je to jakýsi index, který se velmi často používá, a můžete vidět, že epizody sucha byly vždy, toto je rok 47. I v jiných letech byly silná sucha, ale můžete se podívat, že v poslední době, v 90. a samozřejmě také v současném století nám epizod přibývá. A ta hlavní příčina je skutečně to, že se nám otepluje. Navíc se může stát, že máme roky, kdy je méně srážek. V současné době zažíváme období, že nám skutečně méně prší. Jen za posledních 5 let v období 2015 až 2019 můžeme říct, že průměrný deficit, tedy jakási odchylka od nějakého průměru, je v České republice kolem 418 mm. A to je průměr. Můžete se podívat na oblasti, to jsou ty rudé, kde chybí až 600 mm. To znamená, zešly se nám v současné době dvě věci. Máme tepleji a současně nám také v tomto období méně prší. No a důsledek je samozřejmě velmi negativní. No a kdybychom se podívali na současný rok, což je rok 2020, jenom jeden z titulků světové, řekněme, agentury, rok 2020 bude s největší pravděpodobností v top 5 nejteplejších dějinách měření. Jenom na vysvětlenou, i přes skvělou práci našich meteorologů, nemáme přesné předpovědi na 2 měsíce, 4 měsíce, půl rok či na celý rok. Přesto existují určité signály vycházející z atmosférické cirkulace, případně z teploty moří, ze kterých se dá odvodit alespoň trendově, zda bude ten rok teplý, případně středně teplý nebo dokonce chladnější. Pravděpodobnost bohužel vychází, že bude teplej. Můžeme se opět ptát, je to náhoda, že se nám otepluje, je to nějaký výkyv, mám pro vás špatnou zprávu. Bohužel ne, je to trvalý stav a pokud bychom se podívali na ten trvalý stav, musíme rozumět třem základním slovům. První z nich se nazývá změna klimatu, druhý z nich skleníkový jev, třetí globální oteplování. Určitě jste slyšeli. Já se vám je pokusím během 2 minut i vysvětlit. Tento obrázek nám ukazuje, jak sluníčko posílá na naši zemi, to je ona, energii a zahřívá ji. Ta energie od slunce přichází stále ve stejné množství.
naše planeta opět zase přijme tuto sluneční energii, zahřeje se a vyzařuje trošku jinou energii do vesmíru. A pokud by neexistovala atmosféra, tak potom by se ten příjem a výdej vyrovnal na minus 18 stupních Celsia. Prostě platí, že bilance energie se vždy musí vyrovnat. Je to stejné jako u vás. Představte si, že přijímáte potravu a současně vydáváte energii. Ustálí se to na nějaké váze, máte nějaké kilogramy. Pokud budete mít více potravy a méně pohybu, začne to růst. Pokud budete mít naopak méně potravy a třeba zdravější a k tomu více pohybu, naprosto logicky to začne klesat. Tedy pokud by nebyla atmosféra, tak v tomto případě žádné kilogramy, ale stupně Celsia a měli bychom tady průměrnou teplotu minus 18 stupňů Celsia a já vás ubezpečuji, že jako lidstvo, jako druh bychom tady nebyli, potřebujeme vyšší teplotu. Atmosféra už tam je. V tomto okamžiku platí, že to žluté záření od sluníčka se nemění. Jeho příkon a zahřívání naší planety je stejné, ale to, co je velmi pozitivní, je, že v atmosféře je skupina plynů, které mají schopnost zachytit část té zemské červené radiace. V tom okamžiku nám neuteče všechno do vesmíru a vyrovná se nám to při plus 15 stupňů Celsia a my tady můžeme být. Těm plynům v atmosféře říkáme skleníkové plyny. Tedy je to velmi pozitivní jev, tady tento skleníkový efekt. Kde je tedy problém? Proč se o něm tak hovoří? Odpověď je skryta v těchto obrázcích. Protože nám těch skleníkových plynů, mezi které patří především oxid uhličitý, metan a oxid dusný, v atmosféře prudce přibývá. Vidíme zde koncentraci těchto plynů za posledních 10 000 let a hopla, podívejte se na posledních 200 let. U všech tří stejný nárůst. A my se můžeme ptát, proč nám těchto plynů v atmosféře přibývá, z jakých důvodů. Protože to jsou ty, které mají schopnost zachytit to červené záření a díky tomu nám neuteče tolik energie do vesmíru a naše planeta se postupně otepluje. Tady se můžete podívat právě na ten nejdůležitější skleníkový plyn a to je oxid uhličitý, který je měřen na několika stanicích. Toto je jedna z nejstarších stanice Mauna Loa na Havaji a vidíte, jak nám ta křivka CO2 šlape nahoru a jak nám samozřejmě zachytává i to červené záření. Prosím, to byla historie. Navíc ještě bych tady si dovolil podotknout, že kdybychom si rozebrali, proč nám roste koncentrace těchto skleníkových plynů, tak za každým z nich stojí člověk. Člověk a jeho aktivita. Není náhoda, že koncentrace oxidu uhličitého začala růst v době, kdy člověk začal těžit fosilní zdroje, začal je využívat jako hlavní zdroj energie, no a při každém spalování ropy uhlí se skutečně uvolňuje velké množství oxidu uhličitého. Pojďme se také podívat do budoucnosti, protože nyní už víme, co je to sucho? Víme, že nám suché pezory rostou a dokonce známe i ty příčiny, což je skutečně skleníkový efekt. Jaká bude tedy budoucnost? Víte, o tom by se dalo hovořit dlouho a právě abychom nemuseli, tak využíváme v současné době samozřejmě internetu a odkázal bych vás na jeden náš portál, má označení klimatickazmena.cz. A pokud byste se na něho podívali v nějakém prohlížeči, dostanete nějakou takovou základní mapu, pak si ťuknete na to základní, což je zde změnit vrstvu, už je tam ta elipsa, jakmile si na to ťuknete, nabídka, která se vám objeví, znamená, na co se chci podívat, jak se bude vyvíjet v budoucnosti zemědělství, vodní režim, extrémy a klima, lesnictví, krajina. Vyberete si něco, já jsem si třeba vybral teplotní poměry České republiky, no a pak už jenom si stáhnete mapu, kde vidíte něco jako zde. Tedy vždy nahoře bude taková malá červená, nebo malá mapa České republiky, my tomu říkáme normální stav, je to v tomto případě průměrná roční teplota vzduchu v období 81 až 2010, prostě průměr. Vidíte, že jižní barva nejteplejší, Vysočina, žlutá barva chladnější a potom bude řádek 2030, 2050 a 2090. Asi jste už pochopili, že se jedná o to, že ten parametr, který sledujeme, průměrná roční teplota, jak bude vypadat v roce 2030.
A máme tady pět různých projekcí, protože vsadit všechno na jednu kartu není dobrá volba. Proto my používáme pět špičkových klimatických center v světě a pomocí nich máme prognózy, jak se bude měnit teplota v České republice. Všimněte si, že všechny ty mapy jsou červenější, tedy všechny ty centra se shodují, že teplota u nás poroste. A to je rok 2050, a to je rok 2090. Škála je zde. Sami se můžete podívat, že jakýsi průměrný scénář nárůstu teploty ukazuje pro různé lokality různé hodnoty, ale vždy hodnoty vyšší. Co se týče srážek, o kterých už víme, že se jejich průměrné roční úhrn nemění, tak si všimněte, že ty mapy jsou víceméně stejné. Skutečně srážek bude dopadat do České republiky i v budoucnu stejně. Problém ale nastává, že mnohdy ty srážky se trošku změní, například v zimě. My jsme zvyklí, nebo byli jsme spíše zvyklí, že nám srážky padají v zimě v podobě sněhu. Tady máte současný stav, jedná se o sněhovou pokrývku na 10 dnů, 10 cm a je to počet dnů. Počet dnů, to je ta škála, kde kolik bývá, prostě kolik dnů, kdy je více než 10 cm sněhu. No a to, co vidíte zde, ty řádky jsou výrazně bledší, ty mapy. To znamená, v té ose jdeme doleva, prostě závěr je jednoduchý, sněhu nám bude výrazně ubývat a samozřejmě prostě bude mít i významné dopady, protože sníh jako peřina je naprostý základ pro různé plodiny, které se pod sněhem cítí bezpečně, nezmrznou, nepoškodí je vítr a tak dále a tak dále. A když sníh nebude, samozřejmě tyto plodiny bývají ohroženy. Stejně tak na portálu klimatickazmena.cz najdete také sucho a můžete se podívat, že skutečně ta červená barva, což je skutečně už intenzivní sucho, že ji na území České republiky bude přibývat a především právě v těch níže položených oblastech. Pojďme se podívat, jaké dopady přináší a bude přinášet sucho v České republice. Pokud bychom se podívali do těch nejdůležitějších oblastí, tak jako první se nám projeví problémy samozřejmě zemědělství. Součástí, řekněme, zemědělství je i lesnictví. Samozřejmě bude postižena i celá naše krajina. No a pochopitelně součástí krajiny jsme my, lidé, kde hospodaříme, pracujeme, tedy bude postižena i společnost, včetně průmyslu. Zde jsou právě takové příklady. První z nich máme z oblasti lesnictví. Víte dobře, že nás v současné době trápí kůrovec. Jenom bych chtěl říct, že tady tento brouk tady byl vždy a pokaždé se snažil útočit na naše lesy. Ale dobrý, zdravý strom tomuto škůdci odolá. V okamžiku ale, kdy přišlo sucho, jako je v posledních letech, stromy se oslabily a právě proto ten kůrovec je tak velmi úspěšný. To znamená, sucho je primární příčinou, proč máme poškozené lesy. Kůrovec jenom využil této situace. Tady je zemědělství jednoznačně, bez vody nám nic neroste a slyšíme to dnes a denně poslední roky, jakou velkou obavu mají zemědělci o svoji úrodu, aby prostě získali patřičný výnos. Toto je dopad do naší krajiny. Už v současné době je dneska 1. května, ale již v dubnu jsme bohužel viděli tyto obrázky, kdy průtoky řek jsou na velmi nízkých úrovních, na úrovni července a srpna. A stejně tak nám naši hydrologové hlásí, že stavy těch mělkých podzemních vod jsou výrazně podnormální. No a to nejhorší, co nás určitě na mnoha místech bude čekat, je to, že může dojít i pitná voda. Nechci v žádném případě strašit. Samozřejmě ve velkých aglomeracích, ve velkých městech jsou dostatečné zásoby vody. Tyto situace mohou nastat především v těch místech, které jsou odkázány právě na ty mělké vrty, které mohou být skutečně ohroženy a zde se prostě voda bude muset na mnoha místech dovážet. Pojďme se podívat, co se ze suchem dá udělat. Víte, první důležitá věc je, chci-li s něčím bojovat, musím to znát. My jsme na Akademii věd a na Mendelově univerzitě v Brně připravili portál, který má název intersucho.cz, běží od roku 2012 a právě zde monitorujeme aktuální stav zemědělského sucha v České republice.
Já samozřejmě nebudu procházet tento portál, snad jenom to nejdůležitější. Kdybyste chtěli vědět, jak to vypadá nyní, tady je datum 26.4., což je neděle minulá, hned v pondělí bude další mapa, který aktualizujeme jednou za týden. Pokud si tu mapu stáhnete, vidíte různé stupně červené. Asi jste pochopili, čím červenější, tím horší situace. Zde vpravo ta malá mapa je povrchová vrstva do 40 cm, protože většina kořenů zemědělských plodin, ale třeba taky smrku, je skutečně do 40 cm. Toto je hlubší vrstva půdy, 40 až 100 cm, kde můžete vědět, že v některých místech je situace obvyklá. No a toto je od 0 do 100 cm půdy, což bohatě stačí pro to, abychom zjistili, zda voda stačí nebo nestačí pro naše rostliny. Jenom ještě jeden odkaz. Je jich tady celá řada. A kdybyste si proklikali tento server, dostanete spoustu zajímavých informací. Ale jedna z nich je hodně užitečná. Je to odkaz sucho v okresech. Pokud si na něj ťuknete, dostanete mapu České republiky se spoustou okresů. Můžete si najít myší a jeden si vybrat. Já jsem si vybral okres, který se jmenuje Ústí nad Orlicí. V okamžiku, kdy si tu mapu stáhneme, už ho máme tady, tak vidíme, jak je to v okrese Ústí nad Orlicí. To znamená poměrně v detailním přiblížení. Vidíte, že v současné době v Ústí nad Orlicí, ať povrchová vrstva nebo v hloubce, prostě tragédie. Voda tam není a na mnoha místech rostliny bojují doslova a do písmene o život. Bavíme se nyní ale o těch adaptacích, co už dělat. Ano, monitorovat a vědět, kde je problém, je důležité. Ale co tedy s ním? Prosím, jsou dva okruhy základních opatření. První z nich je v podstatě omezit tu příčinu sucha. A my už víme, že hlavní příčina sucha je změna klimatu. To znamená, jde o to, abychom omezili vypouštění skleníkových plynů. Pak je tady druhá oblast adaptačních opatření. Můžeme jít trošku naproti tím, že změníme tvář naší krajiny, aby nám zachycovala více vody. Co se týče té první části, to znamená omezení skleníkových plynů, celou řadu můžete denně sledovat v tisku, ať už je to zavádění bezuhlíkatých technologií, prostě ty, které nebudou vypouštět tolik CO2. Je to například ten velmi často diskutovaný nástup elektromobilů, případně vodíkových modelů, vodíkových motorů, zkrátka OZE, obnovitelné zdroje energie. Všechny tady tyto technologie, pokud se používají rozumně, mají určitě přínos k tomu, aby uhlíku CO2 se vypouštělo méně. Jenom takový příklad. Dovedete si představit, že budete mít doma elektromobil, který po příjezdu z města zapojíte do zásuvky, do elektřiny, která bude získávána ze solárních panelů, který máte na domě? Já celkem ano. Samozřejmě to nejde všude, ale je to prostě cesta. Ale prosím, rozumně, nevsadit všechno na jednu kartu, dostali bychom by se do velkých a velkých problémů. No a teďka, co ta krajina, což je ta druhá část těch adaptačních opatření? Ukážu vám jeden obrázek, dal bych vám hádanku, co to vidíte. Je to krajina České republiky, to je ta nahoře, je to Znojemsko a toto je krajina Rakouska. Tato bílá čára, to je hraniční čára. A to, co vidíte zde, to je tedy rozdíl, je to satelitní snímek z Družice, asi 900 kilometrů vysoko. A to, co vidíte, je rozdíl, jak vypadá krajina České republiky, nejenom na Znojemsku, a jak vypadá krajina Rakouska. Proč máme takovou krajinu, jste se určitě učili, teď hovořím ke středoškolákům, jste se určitě učili, že skutečně v minulém století došlo k scelování pozemků, vytvářely se velké bloky, což z pohledu zemědělství v té době mělo neobyčejný význam, protože skutečně to napomohlo vyšší produkci, opakuji, z pohledu zemědělství. Na mnoha místech se ale po dlouhé době ukázaly právě tady tyto scelovací procesy jako velmi škodlivé. Pokud se teď podíváte na oblasti zde do těchto bloků, což jsou ty půdní hony, vidíte tam na mnoha místech takové bílé fleky. A to už je eroze. To znamená, že na těchto místech došlo k tomu, že prudce
stékající voda na těch velkých dlouhých lánech odnesla půdu, tu úrodnou půdu, a de facto ji nevratně poškodila. To znamená, tady tento proces celování především na svazích není dlouhodobě udržitelný a dopadlo to tak, že tato půda není schopna zadržet vodu a současně tedy naprosto logicky náchylná k suchu. Tedy ano, na mnoha místech je potřeba pracovat s naší krajinou, aby se tato schopnost vrátila. Velkým druhým problémem, který máme v současné době v krajině, je, že se nám velmi rychle zastavuje. Kdybychom se podívali na statistiku, tak uvidíte, že 11% půdy v České republice je zastavěno. Prosím vás, to je v pořádku. Někde musíme bydlet, někde se musíme scházet, někde musíme chodit do školy, po něčem musíme jezdit. Problém je ale ten neuvěřitelně rychlý nárůst zastavování. Jenom tento snímek, opět satelitní snímek, kousíček od Prahy, ukazuje, jak za nějakých 16-17 let vyrostly obrovské haly, které pochopitelně zastavily velkou část, velmi často i kvalitní zemědělské půdy. No a pak si také můžeme zeptat, kolik si myslíte, že takto zastavěná krajina zadrží vody. To znamená, skutečně je to faktor, který rovněž mění tvář naší krajiny v tom negativním, i když naprosto všichni chápeme, že jakýsi rozvoj je potřeba, ale rozumný, rozhodně ne na kvalitní půdě a ne tak dynamický. Ptejme se, kdo má naši krajinu adaptovat. Já vám položím takovouto otázku, ukážu takovouto rovnici. Bylo by krásné, kdybyste ji odhadli dříve, než vám ji odtajním, je tam nápověda a je to právě to číslo 11. 2 plus 11 plus 33 plus 54 rovná se 100. Co to znamená? Prosím, znamená to to, že 2% naší krajiny jsou vodní plochy. 11%, jak jsme viděli, je zastavěná půda. 33% jsou lesy a 54% je zemědělská půda. Dohromady je to 100% plochy České republiky. Ptám se znovu, kdo si myslíte, že má v rukách ten trumf, tu kartu, a měl by naši krajinu změnit? Samozřejmě je to agrosektor, zemědělský sektor a jsou to naši zemědělci. První, co musí zásadně zlepšit, je starost o půdu, ale je to i v jejich zájmu samozřejmě, protože půda je jejich základní prostředek. Bez kvalitní půdy nedostanou kvalitní produkty. A jenom pro vás, abyste věděli, jaký vztah má půda k vodě. Pokud si vezmete kvalitní, zdravou půdu a vezmete si jeden metr čtvereční, představte si, že v tom metru čtverečním a ještě jeden metr do hloubky, tedy metr krychlový, je schopna zadržet až 300 litrů vody, 300 mm. To znamená, že v bloku půdy jeden metr krychlový může zůstat až 300 mm vody. Když budete mít půdu špatnou, degradovanou, utuženou, no, tak ta schopnost je výrazně menší a je to jenom 50 mm vody. Pojďme dál. Představte si, že na jaře, jaký máme jar teď, se vypaří denně zhruba 3 litry z metru čtverečního. 3 mm. A pojďte se mnou dělit. Máte kvalitní půdu, která po zimě je naplněna vodou, 300 děleno 3 je 100. Co to znamená? Že tato kvalitní půda vám udrží vodu na příštích 100 dní. Takže i kdyby teoreticky 100 dní nepršelo, pořád ty rostliny, co tam mají vodu. Ale když si půdu zničíte a bude mít schopnost minimální, což je třeba těch 50, podělte si 3 a vidíte, že zhruba za 14 dní, tedy za 2 týdny, už můžeme mít první přísušky. Starost o půdu je naprosto nejzákladnější adaptační opatření v zemědělské produkci. Tady je celá řada dalších, prosím, nebojte se. Nebudeme to číst ani rozebírat, jenom kdyby to někoho zajímalo, může si to zastavit a případně informace se k tomu dohledat. Ano, existuje celá řada jiných opatření, která pomohou naší krajině a mají je v ruce především naši zemědělci. Jenom takové dva příklady. První z nich je, viděli jste někdy takovéto snímky? Jedná se samozřejmě o velmi silně zerodovanou půdu, kde už ani nic neroste. No a ten důvod je to, že ty traktory a ty stroje jezdí z vrchu dolů. Velmi často se dá na ovozhodořat půda na svazích tak, že ty traktory budou jezdit
po vrstevnici. To je to, co ukazují nyní. Neříkám, že to jde vždy, někdy je to nebezpečné, ale samozřejmě mnohdy to možné je, ale je to trošku náročnější, obtížnější, časově delší, ale jde to. A ten, kdo má vztah k půdě a ke krajině, by to rozhodně měl realizovat. No a druhý příklad. Toto jsou tři nádherné fotky z krajiny, kde jsem se narodil. Je to kousíček za Kyjovem směrem na Šardice a v této oblasti Jižní Moravy. Vidíte překrásné fotky, kvůli kterým se do této oblasti sjíždí řada fotografů, světových fotografů. Nazývá se tato oblast Moravské Toskánsko. Ukážu ještě jeden snímek, případně třetí snímek. Jsou to krásné snímky. Ale uvědomují si lidé, kteří sem jezdí, že fotí de facto nemocnou krajinu. Protože takhle obrovské půdní bloky skutečně jsou velmi náchylné ke všem meteorologickým jevům. Ale i proto například naše ministerstvo zemědělství vydalo zákon, že od roku 2020, tedy od letoška, může zemědělec, aby dostával dotace na dané bloky, mít maximálně 30-hektarový pozemek a ten musí mít ohraničen jedné monokultury a ten musí mít ohraničen tedy s jinou monokulturou, to znamená pestrost, fragmentace, snaha samozřejmě naši zemědělskou krajinu dát do více barevné podoby. Rozhodně chválihodný krok. Bohužel není jich zatím tolik, abychom mohli říct, že se nám naše krajina spraví nějakým výrazně rychlejším tempem, ale tady toto skutečně chválíme. Pojďme na naprosto poslední bod tohoto povídání a to je, co můžu udělat já, co může udělat stát, co můžu udělat zemědělci, to by skutečně bylo na mnoho desítek minut. Pojďme se tedy podívat, co můžu udělat já, co můžete udělat vy, v podstatě tedy každý z nás. Obecně je to hrozně jednoduchý. Prosím, šetřeme vodou. Třeba jenom zavřete vodu, když si čistíte zuby, aby zbytečně neprotékala. Místo vany si dejte prostě občas sprchu. Je to mnohem méně vody. Umýváte nádobí, možná ještě někdo, jo, tak nenechávat u toho péct vodu, napustit si to, co potřebují. A to jsou jenom tři takové základní opatření. Najdete jich mnohem víc. Šetřit vodou, šetřit energií. To vše se pozitivně projeví samozřejmě i v dopadech nakonec na sucho v krajině. Ale vodou se dá šetřit jinak. Třeba výběrem potravin. Nejenom jejich šetřením, což je naprosto v pořádku. Prostě optimalizaci, nevyhazovat tolik potravin, kolik vyhazujeme. Pořád je to obrovské množství. Ale třeba i výběrem toho, co jíme. Věděli jste třeba, že když si dáte hovězí biftek nebo steak, takže na kilogram hovězího masa, aby se vyprodukovalo, je potřeba 15,5 tisíce litrů vody u vepřového, protože samozřejmě prase žije daleko kratší dobu, je to jenom třetina, 4800. U kuřete je spočítáno 3900 litrů. Podívejte se na čokoládu, 24 tisíc litrů vody na kilo čokolády. Koukněte naopak na jablko a hruško. Je to taky velké množství, ale samozřejmě mnohem menší, kromě toho ovoce je samozřejmě velmi zdravé. Mám tady ještě jiné dva příklady. Věděli byste třeba, že když zkazíte jeden list papíru, anebo ho prostě neotočíte v tiskárně, abyste využili čistou druhou stranu, že na něj se využívá 3 litry vody. Každý ušetřený list papíru, jako kdybyste zachránili 3 litry vody. No a úplně na závěr, na jeden chytrý telefon, aby se vyrobil, bylo spočítáno průměrně, je nutné spotřebovat 12 000 litrů vody. Ne, já neříkám, abyste nepoužívali telefony, chytré telefony. Samozřejmě v současné době to bez nich nejde. Jenom říkám, že není potřeba mít třeba každý půl rok ten nejnovější typ a ten starší prostě zahodit. I touto formou můžete přispět k šetření vody a ochraně nejenom naší krajiny, ale i, řekněme eufemisticky, světového klimatu. To bylo vše z této oblasti. Já vám moc děkuji za pozornost a velice vám přeji, aby ta vodní stopa, kterou tady všichni za sebou zanecháváme, aby byla fér v přírodě, krajině, aby byla prostě udržitelná. Ještě jednou moc děkuji za pozornost a
někdy třeba na naší univerzitě nebo na Akademii věd. Naschledanou. Naschledanou.